Školství má v hlavním městě nejvyšší prioritu. Jaké projekty město připravuje a co trápí pražské školy? Odpovědi na tyto otázky známe a v pořadu Pražské téma vám je prozradíme. Magistrát připravil pro letošní rok ve spolupráci s městskými částmi řadu zajímavých projektů. Ty mají za cíl co nejvíce zkvalitnit výuku a nabídnout příjemnější prostředí jak pro žáky, tak i učitele. Hlavní město podporuje řadu projektů zaměřených na zvýšení kvality vzdělávání. Jeden z programů se tak zaměřuje třeba na propojování školy a potřeb žáků pro život, a to hlavně při výběru dalšího studia nebo volbě povolání. Další z programů je zaměřen na rozvoj a podporu pražského školství. Ten je z větší části financován z evropských fondů. Celkové výdaje tohoto programu jsou více než 260 milionů korun. Z těchto peněz vybudujeme na středních školách Technická hnízda, bude se jednat zhruba o 20 až 30 středních škol a v rámci těchto polytechnických hnízd bude probíhat výuka žáků ze základních škol, takže to bude i takové propojení mezi základními a středními školami. Polytechnická hnízda přiblíží manuální a řemeslnou práci žákům základních škol. Děti se tak naučí a osvojí nejrůznější činnosti, od robotiky až po zatlučení hřebíku. Více než 23 milionů hlavní město investuje do modernizace jazykových a přírodovědných učeben a pokračovat bude i program školní obědy dostupné pro každé dítě. Pro děti ze sociálně slabších rodin, kde vlastně pomocí financí z evropských fondů a z Ministerstva práce a sociálních věcí mají tyto děti obědy zdarma. Jedná se zhruba o 700 dětí. Více než 20 milionů také dá magistrát na realizaci venkovních učeben. Za tyto peníze by se mělo celkově realizovat 9 projektů. Připravili jsme třeba projekt Zahrady, kdy chceme žákům speciálních škol nabídnout možnost více času během vyučování trávit venku, kde vlastně renovujeme zahrady a na těchto zahradách budujeme i venkovní učebny. Část školního roku tak bude možné některé předměty absolvovat ve venkovním prostředí. Brzy se tak nové zahradní učebny dočkají třeba v základní škole Lužiny nebo ve školách, které fungují při nemocnicích. Miliardy korun. Tolik pražský magistrát investoval za poslední 4 roky do školství. Peníze zamířily do potřebných míst v hlavním městě. A nešlo jen o podporu projektů zaměřených na vzdělávání. Magistrát přispěl také na přístavby škol a školek. Tak to vypadal první školní den v základní škole v Průhonicích a výjimečný nebyl pouze pro prvňáčky, ale i pro vedení školy. Ta se totiž díky přístavbě otevřela letos poprvé. Slavnostně otvíráme základní školu prvního stupně, takzvanou smíšenou, s tím, že teď samozřejmě je obsazena jenom první třída, kde máme teda 10 prvňáčků. Vedení školy získalo peníze na přístavbu díky dotacím. Přispěla Evropská unie i pražský magistrát. Jsme jako magistrát přispěli zhruba 15 milionů korun a já jsem ráda, že se ta investice podařila takhle rychle zrealizovat a že jsme si dnes mohli prohlédnout 4 úplně nové třídy, kde už vidíme i první prvňáčky. Se líbí moc hezky, že to je dvoupatrová škola a tady můžu chodit klidně celý měsíc. Paní učitelka se mi líbí a jsou tady super kamarádi. A na nové kamarády v nové škole se mohly těšit i děti v Praze u Hříněvsi. Vznikl tady totiž zcela nový pavilon základní školy u Obory. Kapacita školy se tak navýšila o 300 nových míst. Mají tady učebny, vyučující tu mají kabinety, sklady, veškeré potřebné zázemí, dole jsou prostorné šatny, v každé třídě je interaktivní tabule, krásný nový nábytek. Jako zajímavost bych mohla uvést, že bude-li pršet, tak toalety se splachují dešťovou vodou. Je to ocelový skelet s opláštěním a ta stavba byla skutečně postavená v zimním období, ale naprosto v luxusním provedení. Jestli jste viděli i fasádu, která vlastně je také kovová a je zasazená do krásného prostředí, jak vidíte, u Obory, prostě u školního hřiště. Celkové náklady na stavbu byly ve výši 66 milionů korun. Městská část se na nich podílela necelými 5 miliony. Zbylá část byla financována z evropských fondů a rozpočtu hlavního města. My jsme městské části poskytli investiční dotace a současně se podařilo vyčerpat celkem 60 milionů korun z evropských fondů, které administruje magistrát právě na tohle stavbu. Tady se ukazuje, že evropské fondy mají určitě smysl. A inovace se v letošním roce netýkaly pouze základních škol. Například v Dolních Počernicích se otevřela nová přístavba mateřské školy Duha. Ty pocity jsou teda
jako nepopsatelný, jsou úžasný a jsem strašně ráda, že jsme to prostě všichni zvládli. Ta rekonstrukce probíhala za plného provozu. Též v původní části byly děti a tam, kde se stavilo, tak to byla přilehlá zahrada. Na rekonstrukci přispěl částkou 15 milionů korun pražský magistrát a dalších 20 milionů korun pak poskytla Evropská unie. Rozšíření školy bylo nutné vzhledem k nárůstu počtu dětí v této lokalitě. Žáci sami prozradili, co je na nové školce nejlepší. Nová třída se mi moc líbí. Nový školce jsou nové šulačky. Hezky se mi tady spínka a je tady krásně. V mateřské škole Duha je nyní 6 prostorných a plně vybavených tříd. Dětem je tady navíc k dispozici i zahrada s interaktivními prvky. Od letošního školního roku pražský magistrát spustil nové kurzy češtiny. Určené jsou pro děti z cizích zemí, které se díky tomuto projektu budou moci lépe začlenit do kolektivu. Se začátkem školního roku odstartovaly také intenzivní kurzy českého jazyka pro děti cizinců. Hodiny češtiny financuje vedení města. Probíhat by měly na základních i středních školách. Cílem projektu je rychlejší integrace do společnosti. Pro žáky středních škol máme připraveny bezplatné kurzy ve spolupráci s jazykovou školou hlavního města Prahy a bude na výběr několik typů kurzů. Ten jeden kurz bude čtyřletý, to je pro ty žáky, kteří nastoupí do prvního ročníku. Druhý kurz bude dvouletý a potom máme připravený i intenzivní půlroční kurz právě před maturitou. Město ale systémově podporuje také pražské základní školy. Od nového školního roku magistrát financuje kurzy českého jazyka vždy na jedné škole v každé městské části. V té normální výuce ten cizinec je trošku ztracený a ukazuje se to, že v téhle odpolední češtině on nabyde větší sebejistoty a může se zeptat a učitelka vysvětlí individuálně. Musím se s nimi více hrát, více poslouchají, naslouchají a opakují po mně. Mluvím s nimi pouze česky, tak jako během toho jednoho roku se nám rozmluví úplně. Na nepovinné kurzy českého jazyka má pro letošní rok pražský magistrát vyhrazen 1 milion korun. Z toho polovina jde na výuku dětí ze základních škol, ta druhá pak hradí kurzy pro středoškolské studenty. Nedostatek učitelů. S tímto problémem se potýká nejen Praha. Pedagogů ubývá zejména na odborných středních školách. Důvodem jsou nízké platy v tomto oboru. Magistrát hlavního města se proto snaží učitelskou profesi zatraktivnit. Zatímco třeba na základních nebo v mateřských školách za poslední dobu vzrostl počet učitelů, na těch středních jich v současné době spíše ubývá. Vyplývá to z aktuálních statistik ministerstva školství. Určitě je to tak, na středních školách je nedostatek učitelů, hlavně v odborných předmětech a vlastně i v technických, v přírodovědných, matematika, elektrotechnika, chemické obory. Je to asi trošku o motivaci vykonávat to učitelské povolání a samozřejmě tam hraje úlohu i mzda. Bohužel v Praze průměrný plat učitele nedosahuje průměru celopražských platů, proto jsme se rozhodli radikálně navýšit rezervu hlavního města Prahy právě na posílení platu učitelů, ale třeba i kuchařek a dalších nepedagogických pracovníků. Ta v současné době činí celkem 600 milionů korun, což je dvojnásobný nárůst proti předchozím rokům. Učitelské sbory ale v současné době všeobecně stárnou a mladých kantorů je stále nedostatek. Studenti pedagogických fakult se totiž často uplatňují i mimo učitelskou profesi. Pražský magistrát jim chce proto navýšit platy a do škol je nalákat na nejrůznější výhody. My máme v tuto chvíli vyhrazeno 200 bytů právě pro učitelské profese a já jednám s panem radním Lackem, který má bydlení ve své gesci, aby tato kvóta pro učitele městských bytů byla navýšena. Samozřejmě i to si myslím, že může pomoci učitelům setrvat v Praze a učit, protože cena bydlení roste radikálně a v případě, že učitel dostane městský byt, tak může uspořit na životních nákladech. Kromě levnějšího bydlení zvažuje pražský magistrát také umožnit kantorům využívání městské hromadné dopravy zdarma. To je ale zatím hudba budoucnosti. Jestli se nakonec podobné plány městu skutečně podaří prosadit, ukáže až čas. Desetiminutovka věnovaná pražskému školství je u konce. Těšíme se na vás příště. Na viděnou.